tohle je Minecraft 1.20. Na první pohled se to může zdát jako malý update, ale doopravdy skrývá několik velkých tajemství. A dneska 5 z nich odhalíme. Najdem nový biom, odzkoušíme bambus dřevo a archeology, najdem 2 nový moby a hodně vylepšíme můj armor, tak abych měl pořádný drip. Tak, jako první si vykraftíme nový item a to je brush, neboli štětec. Ten budeme potřebovat na archeologii, protože než vůbec začneme odhalovat ty tajemství, tak se musíme na tady ten update připravit. A tady to je asi ta nejdůležitější věc. Nic víc potřebovat asi nebude, ještě se bude hodit tady ten shulker box, do kterého budu dávat věci, které najdu. Protože očekávám, že toho bude hodně. A pak budeme taky potřebovat What the f*** se stalo s poušnama? Oni už nejsou enchantovaný. Panem, že to vypadá hrozně divně. Ale víte, co vypadá dobře? Moje vlastní hra. Jmenuje se to Syria Cry Duel a je to prostě fyzická stolní hra, kterou můžete hrát s kamarádama úplně kdekoliv. A není to nic složitýho, stačí najít jenom stejný symbol na dvou kartách, ale všechny symboly jsou vlastně udělané tak, aby nějak souvisely s mým kanálem, nebo právě třeba tady s tou ultra hardcore sérií. Je tam třeba sopka tady z toho ostrova nebo koza, kterou jsem získával v jednom díle. Ale jsou tam i reference na starší videa, jako jsou třeba pasti nebo 100 hráčů. Takže pokud jste pravý Syria Cry fanoušek, tak myslím, že všechno poznáte. A tahle hra právě dnes vyšla, takže nemáhejte, je to dole v popisku, nebo bude to syriacry.store. Budeme potřebovat taky hodně obsidiánu, protože budeme stavět nether portály, protože musíme hodně daleko odletět, aby jsme našli nový terén s těma novýma věcma. A jelikož už jsem v tomhle světě dost proskoumal, tak budeme muset letět vážně daleko. Tak jo, night vision... Odekdy je night vision zelený, co to je? Co to změnili s poušnama? No na tohle si budu muset zvyknout, to jo. A s tímhle teda už jsme vybavený, takže můžeme letět. Tak jo, a na jakou stranu poletím, sakra? Tamhle jsem letěl minule, letíme tady na tu stranu. V netru jsem letěl opravdu daleko, abych měl jistotu, že budu v nových čancích a budu mít šanci najít ty nové věci. A taky by bylo dobrý říct, že Minecraft 1.20 ještě oficiálně nevyšel, tady to je jenom snapshot, takže možná, že tady budou nějaký chyby. Takže musím být opatrný, abych náhodou třeba kvůli nějaký chybě neumřel. No, ale potom, co jsem vypotřeboval asi půlku raket, tak jsem přistál a postavil nether portál. A objevil jsem se v dubovém lese. Jak to tady vypadá? Tady máme ledový biom. Tak to není dobrý. To je přesný opak toho, co já hledám. Já potřebuji spíš teplý biomy. Tady oceán a trošku písku, ale potřebujeme poušť. To by bylo dobrý, kdybychom našli. A tady máme tu první věc. OK, perfektní. Myslím, že tady to je to, co hledáme. Tady to je ta podvodní ruina a tam může být ta asi nejdůležitější věc, co tady najdeme. Ale OK, tak se připravíme. Takže já si vytáhnu můj štětec, stejně toho budu potřebovat. Tak a jdem se tam ponořit. Měli by tam být zase ty zombíci. To tady úplně krásně vidět. O, je tady někdo s trojzubcem. A sakra. A sakra. To prčic. Ale ne, šéfe. Pojď sem. Pojď sem, chcípni. Zbohem, že tady snad nebude žádný chcípák s trojzubcem. What the fuck, nevypadají ty zombíci nějak jinak? Mně to přijde nějaký zvláštní, plavou tak jako zvláštně. Nevím, jestli tady to součást updateu. Teďka jsme odrovnali ty zombíky, ale to není to důležitý, proč tady jsem, to nejsou ty zombíci ani tady zubec. Ani to nejsou poprvé ty čestky tady v těch ruinách. Já jsem sem přišel použít můj štětec a to na speciálním písku, to je tady ten. Jak vidíte, tady ten písek je takový trošku jiný oproti tady tomu vedle. A to, protože tady to je podezřelý písek, ve kterým když mě použiju štětec, se něco skrývá. A tady v tom je dřevěná motika. Wow. Většinou tam jsou blbý věci, ale občas můžu narazit i na něco dobrýho. A ono to je občas pod trávou. O, tady je jeden. Co máme tady? Gold nugget. OK. OK, máme tady ještě někde nějaký. Tady je jeden. O, tady máme. Výborně, tady má. Krása. A dostal jsem achievement. Máme tady angler pottery shard. A tady to je součást archeologie. Tady z toho já můžu udělat takovou vázu nebo takový hrnec a jsou na tom různý znaky. A tady těch je asi 20 různých takových obrázků, který na to můžu dát. A já bych je chtěl co nejvíc pozbírat, je to v různých takovýchhle strukturách, takže tady dneska musíme několik najít a pozbírat jich několik. To, protože to by mohlo být taková pěkná dekorace, ne? To máme tady jeden úkol splněný, tady to je archeologie. Tak o, výborně, tady máme další. Tady to je snort a tady to je angler, výborně, už máme dva druhy. Dobrý, ale pořád to není to nejvzácnější, co tady můžu najít. Tady je písek, nice. Další shard. Tady je taky další písek. Další shard. Shelter, snort, angler, mám tři různý, to je docela dobrý. Co máme tady další? Pane bože, já jsem úplně archeolog profesionální. Ty už jsem ten profesionální archeolog, tak musíme využívat tu nejmodernější technologii, což jsou dveře. Tyjo, tady je hodně těch písků. O, další shard. Nice. Tady máme gold nugget, fuj. Tak jo, tady už jsme to asi všechno prozkoumali, tak se vyspíme. A vykraftíme si teda tady to, ať splníme úkol archeologie. Bum, bum a bum. A máme tady decorated pot, tady to jsem myslel. Výborně, a ty jo. Tady vidíte pak různý takovýhle
znaky na tom. Tady rybářský prut, okej, okay, to by se hodilo. Úplně pro pravýho Minecraftového rybáře, tady to. Okej, okay, tady musíme hledat tady v tom pískovém oceánu. Oh, tady je džungle! Protože okay, to je perfektní. Tam odzkoušíme rovnou několik věcí. Tak jo, ale já to proletím ještě tady. Oh, a tady máme další. Nice. A já hledám to speciálně tady v těch podvodních strukturách, protože tady může být jedna super vzácná věc. Oh, myslím, že jsme to našli, pane bože. To je ono, tady to jsem tady hledal. Oh, a máme to. Sniffer egg. Výborně, tady to je asi to nejvzácnější, co jsem mohl najít. A tady to je vejce toho asi nejdůležitějšího moba tady z toho updateu, který ho teda vylíhnu, až se vrátím domů. Takže no, na to se nemůžu dočkat, okej, tady to bude zajímavý. Ale teďka, když jsme tady našli asi všechno, tak letíme do džungle. Protože tam nás čeká další věc, kterou musíme splnit. A to je najít bambus. Ok, tady máme i poušť, tak to je hodně dobrý. O, tady nice, tady máme bambusovou džungli, tady to jsem hledal. Takže tady pokácíme trošku bambusu. A tady z toho uděláme to nový dřevo, který tady je. A je to block of bambu, což je v podstatě dřevo. Ne, že z toho můžu vycraftit slaby, ne? Ne, počkej, nejdřív to musím vycraftit takhle. Bamboo plank z toho musím nejdřív udělat. A tady z toho můžu udělat třeba čestku, takže to funguje úplně jako normální dřevo. A můžu to udělat taky nový, jako třeba bambusové dveře. Ok, wow, to vypadá docela dobře. Ale hlavně z toho můžu udělat raft. Je to v podstatě loďka, akorát víc cool. To je úplně všechno, funguje to úplně stejně. Můžu na něj dát čestku? Jo, můžu. Bamboo raft with chest. Wow. Ok, no tady to není nic jako ultra úžasného, ale je to taky část toho updateu. To dřevo popravdě si myslím, že nevypadá zas tak špatně. Ale čeká nás tady ještě mnohem hezčí dřevo, který musíme najít. A v džungli já musím najít takzvaný, jmenuje se to trail, ale je to v podstatě takové, je to v podstatě pár bloků na zemi, který musím najít v hustý džungli. Proletíme tady ten, tady tu část džungle, protože tady je pěkně vidět na zem. A tady prostě bych to mohl najít, no ono se to hrozně těžko hledá. Oh, to fakt, co je tamhle? Čekat, tohle je ono! What the fuck, jak to, že to je ve vodě tady? Ok. To, že to je uprostřed vody, mi hodně pomohlo, protože to bude krásně vidět. A tady to myslím, je to prostě pár bloků, tady to se v džungli hrozně těžko hledá. No výborně, tady máme glass pane. Ok, možná, že si zase vezmu night vision. Tak já teďka musím postupovat dolů, protože já si myslím, že to vede dolů. Tak já musím být opatrný, abych nezničil ten speciální štěrk, protože v tom můžou být vážně dobrý věci. No, tady to zrovna není dobrá věc, to je nějaký krumpáč. Podezřelý. O, co to je? Žlutý barvy voje, že myslím, že to bude nějaký něco zlatýho, no, ok, škoda. Ok, tady to už je pravá. O, a tady to hledám, výborně. Smithing template. Pomocí tady toho můžu vylepšit armor tak, aby vypadal hrozně dobře. A je to úplně ve všech strukturách, starých i nových. Můžu najít po každý jiný tady ten trim a každý ten armor změní trošku jinak. Takže jich musím najít co nejvíc, ať pak můžu udělat ten nejhezčí armor. Takže hledáme dál. Jsem rád, že to tady může být, že jsme tady na správném místě. Co tady máme? Oh, shard? Protože tohle je docela napínavý, jako abych nic nezničil, co nechci. Ne! No, zrovna o tom mluvím. Tady to je hrozně špatně poznat na tom štěrku. Ten písek byl mnohem lepší. Máme další shard. Krása. A v každé ty struktuře jsou jiný ty shardy. Tady je třeba se srdíčkem, ale to je docela dobrý. A tady je se zlomeným srdcem. To jsem já potom, co omylem zničím, tady ten štěrk. Je tady, na co se musí vážně pomalu a opatrně. Tady je, tady jsou dva. Oh, nice, tady je další, ten template. A razor, a tady to je host, výborně, už máme dva jiný. Tak, co máme tady? Shard, nice. Howl Pottery Shard, výborně, další novej. Já nevím, kde ta struktura končí, tady to je hrozně matoucí. A co je tady další? Krása. Nice, a tady to je host zase. Musím říct, že tady to mě docela baví, jako. Takhle tady proskoumávat. Tak a jdeme dál, výborně, jsem rád, že jsme tady to našli a že to bylo pěkně takhle odhalený tady, no. Přece je to jenom snapshot, takže asi tady jsou ještě nějaký glitche. Ok, možná by bylo dobrý najít i nějaký džungle chrám, protože tam by mohly být taky ty věci na vylepšení armoru. Co je tady? Zahlídnul jsem bílou. A máme tady další trail. Na prozkoumání tohoto trailu jsem zvolil takovou pokročilou archeologickou strategii, což je vykraftění si dřevěný lopaty, ale i přesto jsem pomocí braše odhalil několik dobrých věcí, jako jsou nový shardy, nebo dokonce i nový druh vylepšení armoru. A co to máme? Wayfinder, nice. A když jsem s tím byl spokojený, s tím, co jsem našel, tak jsem odletěl pryč a šel jsem hledat něco dalšího. A zničený portál, u toho se zastavíme. Počkej, možná, že jste se toho nevšimli, ale tohle bylo docela zvláštní. Když skočím a dám si full damage, to je hrozně divný pohyb té obrazovky, když dostávám damage. To je taky trošku jiný, no, ok. Já si očividně všímám těch nejmenších detailů a tady nic není. Poušť, nice! Ok, výborně. Výborně, je přesně to, co jsme hledali. Pyramida! Já ji vidím, může být. Počkat, není něco i tady v těch studnách teďka novýho? Jo, je! Ha! Pouštní studna
má konečně funkci a může v ní být tady ten tajný písek, ve kterým je tady jeden stick, nice, tak možná, že spouštní studna ještě není tak dobrá. A tady ještě jeden, a tady máme shard, spouštní studna, já tomu nevěřím, že pouštní studna je k něčemu dobrá. Nikdy bych nečekal, že se dočkám toho dne, kdy jako se budu těšit, že najdu pouštní studnu. Je to tady no, tenhle update to hodně změnil. A tady to je arms up, tam je takový panáček, má ruce vzhůru, to je docela dobrý. Ale já vám prozradím, že já sem nejdu pro to, co je tamhle dole. Já jakožto zkušený archeolog sem jdu pro to, co se skrývá tady vzadu. Jak vidíte, tak tady je písek v té pyramidě. A ne, není to glitch, zbyt, že jsem glitchnul ten terén zvenku. Tady je totiž i ten tajný písek. Tak udělám si krásnou železnou lopatu. Takový zlatý střed, není moc rychlá ani moc pomalá. To bude myslím perfektní na archeologii. TNT, nice. Tak a tady to je asi poslední, co tady je. Co z toho bude další TNT, ok, nebudu si stěžovat. Hledáme dál, potřebujeme najít ještě další pyramidy. Jedna nám stačit nebude, tady to byla docela bída. Pyramida. Nice. Tady už lepší věci jsou tady, než tady pro mě. Ok, opatrně. Ok, tak to beru zpátky, tady jsou taky docela dobrý věci. Ok, flame. Multishot, panebože, to je hrozně dobrá pyramida tady to. A v archeologické části pyramidy jsem nejdřív odkopal schody, tam nic nebylo. Pak jsem to teda zase vzal strategií ze zhora, kde jsem našel nový shard. Byl to miner shard, ten jsem ještě neměl, tak jsem byl docela nadšený. Kopal jsem dál, našel jsem další shard, Price Pottery shard, s diamantem, ten se mi docela líbil. Pak jsem taky našel jedno TNT a jeden diamant, ale pořád žádný vylepšení armoru. Ok, tak a pokračujeme v prozkoumávání. Je tady u portálu odhaduju, že zase nic dobrýho nebude. Ok. Dobrá, no. To beru zpátky, tady je něco dobrýho. To už jsou dvě enchantovaný zlatý jabka, panebože, tohle je tak úspěšná cesta. O, počkat, tady je mineshaft. Tak a podívejme se, jestli není nějaká čestka. Jestli tam nebude taky nějaký to vylepšení armoru, protože to je reálně úplně ve všech strukturách, starých, nových. A, čestka, vidím ji. Mně se neschová. Co tady máme? Blast Protection 1, ok, to je nic moc. Ok, tak teď jsem si to vyhledal a myslím, že v mineshaftu nemůžou být ty vylepšení armoru. Takže na to kašlu a letím odsaď pryč. Tak jo, tohle je docela velká poušť, ale... Další vesnice. O, pyramida, ok, dobrý. Já bych si chtěl stěžovat, že to je sama... Tamhle je další, tady to je ale vážně sama vesnice. Tak já nevím si podívat, co to máme tady teda. A nejdřív se podíváme sem, samozřejmě. Zlato, dobrá. Nice, tady to jsem hledal. Dune Smithing Template. OK. A jelikož už jsem našel to vylepšení armoru, tak jsem archeologickou část vzal trošku rychlejc a v podstatě nic dobrýho jsem tam nenašel. A potom jsem zaletěl do vedlejší vesnice, kde jsem našel to, co jsem hledal. Ježiš, já jsem malém zapomněl. Ty vesnice jsou dobrý, protože tady je velbloud. OK, nice. OK, tam tady leží na tom. Pohni se trošku, hej. Já to nemůžu ani strčet, on tady prostě leží. Můžu ani nasednout? Já můžu, ale já nemám sedlo. On vstává. Já nemůžu ovládat, já nemám sedlo, sakra. Jako v jedné z těch pyramid to bylo určitě sedlo, ne? Tady je horse armor, tady sedlo není. Ok, já někde musím najít sedlo. Ha, sedlo, nice. Já si ho pro tebe velbloude, ani si nesedy, ať ti to ani nenapadne. Ty vole, to je pro hrozně dobře. Ok, wow. What the fuck? Ok, to je hrozně dobrý. Wow. A ono to je pro dva hráče, ale kdyby tady se mnou ještě někdo hrál, řekněme kamarády, tak někdo může sedět tam vzadu, tam vidíte, že ještě jako by sedlo. A on má ten... to je ten hrozně dobrý skok. Tím můžu přeskočit takovýhle díry. Hop. No jest, okay, to je dobrý, tyjo. To je jeden z těch dvou mobů, no. To mám půlku od toho, ještě musím vylíhnout to vejce. Ale velbou, to je hodně dobrý, pane bože. Teďka už potřebuji najít ten nejlepší nový biom. A pak se můžu vrátit domů a dodělat všechno ostatní. Ok, máme tady hory, myslím, že to je docela dobrý. Ten biom může být totiž jenom na horách. Ale je to ten naprosto nejlepší, tam je to nový nejlepší dřevo v Minecraftu. Tak a tady jsme dobře, tady jsme dobře, já to cítím. Ale... tady to je! Výborně. A mám achievement. Wow, tenhle biom vypadá úplně šíleně. Tady ten biom se jmenuje Cherry Grove a jsou tady prostě tady ty růžové stromy, ze kterých je samozřejmě i růžový dřevo. Wow. A tyže, jak to tady z toho padá? Ty partyhle, tady to padá hrozně dobře. Tohle je jeden z nejlepších biomů v Minecraftu, tady ty kytky na zemi. Okay, odzkoušíme pár nových věcí. Jak vypadá třeba růžový trapdoor.
A pěkně, jaký to má zvuk, takový zajímavý. Co dveře růžový? Dveře má každý dřevo jiný, tak to je vždycky nejlepší vykraftit. Wow. Ok, to vypadá dobře. A co když to? OK, tak to je úplně nejlepší. To bude růžový lok. Já to udělám celý růžový strom. Růžový listí, růžový kmen. Ok, tohle je neuvěřitelný. Když jsme se tím trošku pokochali, teďka je na čase vzít reálně a vzít si nějaký sapling. O, výborně, máme cherry sapling, nice. Ok, 3 saplingy by mohly stačit. Co ty ketky tady dole, může získat nějak? O, může to získat, nice. Ježišmarja, i takhle z boku to má. Ty loky, to vypadá dobře, ty jo. Ok, to jsou pěkně vysoký hory, musím říct. O, džungle chrám! Ok, výborně, tak se jdeme ještě podívat semka. Tady taky může být to vylepšení toho armoru. Co by tady, máme to tady, nice. Tak já si odložím tady ty věci, výborně, máme wild armor trim. A to nebylo ani v té nejlepší čestce, what? Já myslím, že to bude až tady. Moc lidí ten kód nezná, ale já ho znám. A tady máme celkem 4, výborně. Tak teď už jsme naší průzkumní misi asi pozbírali úplně všechno, takže postavíme portál a jdem udělat to nejdůležitější. Ok, začnem tím, že uděláme tady jeden strom, nice. To dřevo si vezmu. Tak a uděláme si tady takovou speciální ohrádku. Dáme to sem, tady jsem zrušil to akvárium, že teď je tady místo. Nice. Přesně pro tady toho moba, aby se mohl vylíhnout. Pro snifra. Takže ho semka dáme. Bum. Ježišmarja. To je obří vejce. To je nějaký takový placatý. O to vypadá hrozně divně. Tady se tady bude zatím líhnout. A já si jdu teďka vylepšit můj armor. A tady to teďka vypadá trošku jinak. Takže já se vytáhnu všechny tady ty armor trimy. No, mám jich 5, to je docela dobrý. A ještě si tady vytáhnem tohle, tohle a třeba tohle. No, a teďka, když sem dám, what? Jo, nejdřív tam musíme dát tady to, teď sem dám chestplate a teď pomocí jednoho tady z těch minerálů to můžu vylepšit, ale teď to vidíte, ono to není tady na to moc dobře vidět, tak je zkusíme jiný, protože každý vypadá trošku jinak, tady to tam přidám, ok, tady to vypadá docela dobře, tohle, no to je docela nudný, tohle není špatný, a co tady ten písečnej, ok, wow, tohle je takový, taková největší změna tady to. A kdyby se mi nelíbil diamant, tak tam můžu samozřejmě hodit i zlato. Tak a máme to teda. Jdu se podívat, jak vypadám. Ty jo. Ok, to vypadá dobře. No a když už jsme u toho, tak bychom mohli vykraftit i nějaký krásný pot. Bum, to je vrchol mojí archeologie. Máme tady srdce panáčka, potion a diamant. Myslím, že to je docela dobrá volba. Ok, a už nám chybí ten poslední věc, a to je sniffer. A on už se líhne, už tam jsou takový, už to začíná trošku praskat to vejce. Výborně. O, už tady je, pane bože. Už tady máme malýho snifra. Ježišmarja. Tohle je ten nejdivnější mob, tyjo, co jsem viděl v Minecraftu za poslední dobu. On prostě čuchá. Eno, takže to máme všech 5 věcí splněných. Dejte like a naschlánou.